Bambus lidi, tady Ježíšek jeden z Microboxu a já vás vítám u nového videjka z MyNui. Momentálně mi kolem baráku lítá Only Grill a evidentně má velikou zábavu. Společně s Artexem mi tady házejí stromečky kolem domu, což mi samozřejmě nevadí. Možná bych to naopak i ocenil. Akorát teda předchod mi to nemuseli dávat chlapci. Nevychytali to. Nevím, jestli je toto to pokus o troll nebo ne. V každém případě jim moje přítomnost nějak Uh, nějak vadí nebo ne. Od minule jsem tady zboural tu svoji krásnou a úžasně funkční farmu, protože samozřejmě sám jsem přišel na to, že není až tak efektivní, jako by mohla být. <laughs> Ach jo. Um, takže postavíme ji potom někdy jindy, ale teď na to nám, no možná to náhledu mám. Ještě uvidíme, musíme tady rozmydlit svoje kravky, jak jste si určitě všimli, tady jsem přidal takovou svoji farmářskou, no jsem to rozdub, farmářskou plošinu, Uh, protože jsem si všimnul, že mám akorát zásoby, uh, zásoby obilí, ale, ale to je všechno, co mám, protože ho nikde nepěstuje. Já se teď podívám, trošku vám to stiším, abyste slyšeli můj krásný sexy hlásek, protože všichni víme, že proto jste tady. Tak, a kravičky nám tady bučej, samozřejmě my jim dáme co proto, ať si užijou taky. Holky jedny pořád jsou tady zavřený, já už se na ně ani nechodím koukat. Tady vzadu mám brambory, takže sklíme taky, abych se vás chtěl jen taky upozornit, proč tam nedávám semeno. Um, takže si vezme brambory. Mhm, mm mhm, mm No teda, nám to krásně nám to roste. Nevím teda, proč jsem si sázel brambory, když je stejně asi nějak nevyužiju moc, i když oni jsou docela dobré na jídlo. Mohli by udělat třeba, au, kam to běžíš. Tak, Teď ho rozmnožíme. Krávy. Ahoj, holky, no pojďte ke strejčku. No, sakra, strejček spadnul k vám. Nebudu ale vám pomáhat v tom, co se chystáte dělat. Tak a tak. A uteču radši. Dělejte si, co chcete, já vás nebudu rušit. A ty kamery tam levou si nevšímejte. Tak a jej, jej, ono to dostane nějak moc rychle. To si vezmeme ještě tady, když už jsme u toho a zasadíme sem znovu zpátky. A tamhle, no paráda, my tady strávíme celý díl tady semeněmi, semeněmi, semeněním, já vás vidím vy kokoti, dá mi to napsat, asi ne, to nemá smysl, necháme je být, teď se jim schováme, počkejte, já, já si takhle vezmu sign a trošku uvidíme, jestli si, to chlapci, jestli mi zabijou krávy, tak je za trolím tak šíleně, že to ještě neviděli, ale já jsem hodný chlapec, tudíž, tudíž to necháme být, tak, už tam, už tam běhá. <laughs> schoval si ze strom. Uh, teď se takhle postavíme a napíšem. Já tě vidím. Ty pako. Tak. A ten druhý se schová tamhle někde ve stromech. Tak mu to sem dáme taky. O, oh, on odešel. On si napsal home. To není fér. To není fér od tebe vůbec. Z prostějáku. No já mu to tady nechám přeci, jenom kdyby se vrátil. Odešli oba dva. No, dali mi tady krásné stromky, moc děkuju. Skácet je bude strašně náročné. Tak, počkat, to se teda vezmeme zpátky, když to tady už nejsou noobové. vezmeme si tady to, co tady zbylo. S čím se krávy nestrefily. A! Co od nás dneska čeká? Kromě toho, že... Pane bože, že tady budu pořád eh, uklízet to pole. Dnes jsem... Máme dvě možnosti. Buď postavíme znovu tu melonovou farmu. Což je možnost. Uh, já samozřejmě znova failnu a bude to velice, velice vtipné. A vy budete velice rádi. A já budu zase plakat celý večer. Tamhle skáče mám las. Jsem mu tam moch nechat tu značku. Um, si nastal home nejspíš někde tady v blízkosti. Ten fakt šikula. Tak já mu ji tam dám znovu, aby, aby neřekl. Ach jo. Kde uh, pak je. Tam někde se schovával. On už nepřijde. Aha. Aha. Tak, byli to oba, to víme všichni. V každém případě, kdybychom nestavili melounovou farmu, tak si postavíme uh, tu farmu na ovce. Ale já vám nevím, jestli nebude lepší jenom dát je do nějaké ohrady, protože přeci jenom. Já se musím stejně udělat takhle začátku. Uděláme takový malý testík. Testování s Ježichem. Dobrý den, vítám vás u dnešního dílu testování s Ježichem. V dnešním díle si otestujeme, zdali tráva hm. může růst i z podplotu. A zdali plot nezneškodní. Budeme tedy potřebovat plot. Nejlépe dva, aby jsme si to otestovali, jak by nám to mohlo fungovat. Zdále si vezmeme i trapdoor, protože pod ním bychom to také mohli zkusit. Snačky si uklidíme, vůbec nepotřebujeme. A vezmeme si ještě samozřejmě trávu. Pokud jste si někdo myslel, že mluvím o té druhé trávě, tak se vám omlouvám, můžete toto video nyní vypnout. V každém případě jeřichův test, proběhne nikde tady. A já chci s... jedeš ty dobytku v PayPal, nemám na to náladu. O, z něho spadnul luk, jsem to ale šikola. Tak. Postavil um, postavím sem blok trávy. Takhle dva. A teď já zkusím, jestli tomu, jestli tomu vadí uh, třeba takový trebdor. To je jenom, ale ne, trebdor mám bude k ničemu. A tohle možná taky. Protože to je kvůli ovcím, aby mi to nesežrali všechno, když jich tam bude hodně, aby se ta tráva vracela a oni se zpátky ochlupacovali. A uh, já teď mám takový pocit, že když ovce vleze i jenom takhle, tak to může sežrat spod toho. Tudíž musíme vymyslet jinou alternativu. Ty jsou kokosové. <laughs> Vůbec vás nevidím. <laughs> Másla. Já jsem chtěl odmášknout shift. Ach jo, jsou to chluci ušatí. Já jim sem stejně dám tu značku. Ježi chovit tutoriály na chviličku. Na chviličku se s vámi loučíme pro krátkou reklamní pauzu. Tak. Uh, reklamní pauza. Počkejte, to zapojíme za chvilku vidím vás másla. Sponzorováno. Pepsi. TM. Dan. A máte to. Tak, uh, reklam reklama končí, tamhle běží ten mamlás, vůbec ho nevidím. Ach jo. Já, já, já si mám, mám, tady kyplý klávy, schválně. Já bych na něj tak jako nenápadně vyběh a trošku bych je zatopil. <laughs> já nevím, jestli je dovoleno tohle dělat, ale co. Zlobí mě tu chlapci. Tak. Ehm... Um, co to máme ještě dál? Co jsem to říkal, kde jsem to skončil? Ano, musíme si toho testovat. Tudíž, co kromě toho bychom tam mohli dát? Když jsme tam dali schod. Co vy na to říkáte? Já si musím vzít ještě trochu víc. No, už tam, už tam čte značku, no, šmudlo, šmudlo. To je vozel, zavřel se v mých dveřích. Tak jo. Um, já teď myslím, že tady pod tím samozřejmě nic nemám. Je, moje úžasné zapojení dveří. Tak já jako nakopu trošku toho úžasného, úžasné trávy. Dáme si home. A dám sem zase hlínu, ať nám to zaroste. Někdo se mě ptal, proč tady mám tu trávu na tou plochu. A ať ji odstraním, že je tam úplně naho. Píp. Je to tu kvůli Františkovi. Je to jediná vzpomínka, která mi na něj zbyla. Bohužel František se jednoho dne rozhodl opustit můj dům a vydal se na cestu kolem světa Mám takový pocit, že skončil někde u Goga doma kde s ním provozoval špatné sexuální zkušenosti teda aktivity a mám takové pocit, že to bohužel nepřežil, když um, když, pro, prosím už se na to neptejte, je to velice těžké i pro mě Tak, já si nyní vezmu ještě tady slep ten by totiž také mohl fungovat. Jeden by měl stačit přeci jenom. Tak a... Nope. Neseženu mu pepsinu. A tady máme zombíčko, to už si s ním pomazlíme. Ou, oh, to bylo moc silné mazlení, promiň. Jdeme na ně moc tvrdě. Tak, další součástí je, že chovat testo bude takto, protože tady už ovce nemůže jíst. Nemůže dojít, tak a ještě tady a zkusím sem dát schoda, ale já ho potřebu dát trošku jinak. Tak počkat, tak a dáme ho. Takhle ho potřebuju dát. Ano, ano. Jsem spokojený. To si vezmem a uvidíme. tady to, tady ty dva můžu rovnou vlastně odkopat. To jsou pro mě neuspokojivé testy. Bohužel jsem to trošku nedomyslel, protože ty ovce tam pořád mohou vlést a ty mrchy to sežerou. Tak a pokud mi dokonce dílu nezmizí pod tímhle ta tráva ani jedním z nich, tak jsem byl úspěšný a můžeme si začít farmařit ovečky. V každém případě zatím, zatím se asi pustíme do té melonové farmy a co by ne, ježíš se toho nebojí, sice to bude fail, vy se mi budete smát, já budu plakat, a pak se naštvu, celé to zbořím, pak to postavím znova v dalším díle, zase se mi budete smát, já budu plakat, pak se naštvu, pak to zbořím, ale musím to zvládnout a přežít. <laughs> každém dneska už budu dělat to, co se mi i nezdá, protože minule jsem to dělal tak, že to byl prostě věc, o které jsem si byl jistý, že bude fungovat. Dneska co vezmeme i trochu, když už jsme v tom testování s Ježíchem, tak to vezmeme i trošku experimentální cestou a tudíž, když něco nebude fungovat, tak to když tak přestavíme. Um, jak jsem si neuvědomil, proč tam do háje dávám i pistony i po stranách. To byl takový trošku kicks, Ježicho kicks, nebudeme řešit, tudíž nám bude stačit snad i půl stek. A Dále to máme. Proč nejsou... Jo jo, já už vím, proč nejsou. face Inventory tweaks mod, který jste mi radili, abych si mohl dát takhle jakoby prostě to je špatný mod, jste mě nepochopili, co byste, co bych chtěl. Já vám to vysvětlím znova. Já bych chtěl dejme tomu, kde tady máme. Třeba u těch pedel, Zal bych si takhle, měl bych jednu jedinou ender... kolikoliv, to je jedno. A teď bych kliknul, třeba, já nevím, držel bych shift a kliknul bych pravým. A ta enderperla by se objevila na pozadí tohohle políčka, v té truhle. Ale tady to bych furt měl, udělal by to tam jenom kopy, která by se nedala vyndat nic. V každém případě, a to si můžu nechat se, v každém případě, kdybych dal shift a kliknul na něco ve svém inventáři přes, a byla to zrovna Ender Perla, tak se přesuneme na první, na to políčko, které mám označené, ne, někam dopředu. Děkuji, že jste mě pochopili, nebo také ne. Kašlem na to, jdeme stavět, tohle nemá cenu, stejně takový motný nejspíš neexistuje. Tak, já si vezmu pro jistotu zase všechno možné, co můžu, ať se nemusím vracet a vezmeme si těch pistonů, takhle stek, jsem bohatý chlupáč, tak si to můžu, do... co? můžu dovolit. Tak, ještě možná tohle budeme potřebovat a uděláme to naprosto jednoduše, nebudeme se s ničím babrat, možná na ní neudělám, že to bude budova, když tady už mám takhle to políčko hezky, takže to bude možná jenom nějaká ková plošina, kterou stoupnete a máte to. Nejprv, my jsme měli ale odklidit tuto, tady takhle místečko. A teď já to budu chtít asi takhle na délku, předpokládám, to bude lepší a a, a na délku, můžeme to mít 16 bloků, 2, 4, 6, 8, 10, doufám. <laughs> teď se nejsem jistý, nebudeme počítat po dvou, to ti nejde, že když ti to nešlo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 je tady. bude sokra dlouhé. Tak to uděláme po 8. Hm, nebudem se s tím piplat. Raz, dva, tři, 4 pět, šest, sedm, osm. Tak. Tohle je osmý, takže to tady zaházíme. Ježíš Maria, ty máš mušku, Ježíchu. Tak, takhle by nám to mělo stačit. Samozřejmě tady z tu stranu zadělám taky takhle když tam bude možná voda, pod, taky hm, tak ji odkopeme, co by ne. A spíš tam naházím ještě cobblestone, mohl bych si jaký nějaký vzít, nějakou hlínu záložní. Tak, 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 kde to máme? A cobblestone. Co mít zásoby? Nyní, ahoj, ove, ovečko, ty by ses, miláčku, ty by se mi mě zrovna mi jdeš do rány. Já si tady takhle na tebe ustrouhnu trošku. Cože? Mě to nedalo ani to oby. Aha, Jasně, ideální, právě se nám to kouslo. Já už jsem chtěl hodně nadávat, už jsem chtěl volat krafákovi, že má zase rozbitý server. Ahoj miláčku, pojď ke mně. Ehm, um, já nevím kam s tebou zlato. Hele, já ti tady vykopku takovou díru, co ty na to říkáš. Takhle ti prostě udělám díru, ve které ty budeš zatím židl židlet a můžeš tam dělat, co chceš. Hm? Co ty na to, ty nezbednice je jedna. Hele, hele, ne, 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 tam, ne, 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 tak, hodná ovečka. To je jenom taková příprava na budoucí věci. A stejně já tady čistím tuhle plochu, takže nevím, proč jsem tam vracel ty bloky. To bylo trošku nesmyslné, žihu. A, jakože, co se od tebe dal čekat. Tak, tohle vyklidíme, uklidíme, naklidíme. To jsme měli. Ta lopata má svoje výhody, občas. Hele, tam máme dřevo. Ne, ono mi zmizelo. Já jsem dělal. Evidentně tohle bude fungovat, jak tak na to koukám, jak by ta tráva asi už zmizela. Že jsme se mohli pustit i na ovčí farmu, nevadí. Tak, jak mi to udělám? Jak mi to uděláme? Jak my to uděláme? Um, asi to budu chtít až tady takhle, protože tady budou semínka a tady bude voda. A to se mi nelíbí. Takhle, já to chci udělat v podstatě stejně jako na druhé straně to mám. Klik. A tady by měly být sl... Nevzal jsem si, samozřejmě si něco nevzal. Já se stejně budu vracet, ať si vezmu co chci, tak si něco zapomenu. Takže, vezmeme si ještě sleby takhle a naházíme je tam na zem. Abychom si to nějak rozvrhli, chci to mít, jak vidíte, souměrné. Tak, tam zatím bude teda, tady budou asi teda ovečky, aby to dávalo trošku smysl, když jsme u té úžasné souměrnosti. A jak já to teď udělám? Tudíž, tady by mohla být voda. Ano, to je pravda. Jo, ty mi tam žereš. Co jsem se lekl, co tady vyvádíš, ty potvrko. Tak, takže když tady bude voda, která bude ještě o jeden blok níž, takže to budeme moc chovat. Takže <laughs> sem dáme vodu, a já teď nevím, kolik to bloků. A já už uči... hm, zase nemám nekonečný zdroj. Tak počkej, já si tě tady na chvilku pučím, hlavně mi neumírejte rostlinky, já vás hnedka vrátím, tak. Tak, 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 tak. šikula ježich. To máme tři, 4, 5, 6, 7, 8 blok. Paráda, já to mám vyměřené do opravdy. Uh, sem dám asi, že bychom to udělali jako, ale oh, jo, co by ne. Děláme tady také sleby a tady bude potom blok, aby se dalo, uděláme nějaký ocho kolem do kolečka toho. To až potom, to nás teďka netrápí a ah, co to máme dál? Oh. Pojď ke mně, pojď ke mně, Nyní, musíme tady to. Hm, já jsem si neslal motičku. Ježichu, jak je možné? Ne, nebudem zpívat, to je špatný nápad. Jak je možné, že si vždycky něco zapomenu? Jestli to nedělá můj mozek na schvál. Právě venku zatloubil, zatroubil vláček, doufám, že jste to slyšeli, protože to bylo krásné a romantické. Samozřejmě jsem si nevzal, Á, můj bože, samozřejmě jsem si nevzal ani semínka melounová, protože jsem moc šikovný. Tak ještě něco prosím, hm, stejně si proto poběžím zpátky, vždyť je to jedno. Tak to už tady necháme růst, samozřejmě to pak asi po bone mealuju, protože toho mám teď dost. To jsem vám nikdy neukázal, ale já mám farmu na kostlivce. Jste si viděli, a dokonce funguje, <laughs> to byste si divili ještě víc. A takže si ji musíme někdy ukázat. Tak a tudíž, melony prostou na ten blok. Takže, musí být sticky piston. O, oh, ježicho, ty jsi tak chytrý a krásný. Tak, to sem naházíme. Hopla, hopla. Já jsem samozřejmě vynechal, já jsem dal moc. Ješích je šikula. A hop. A To nevyšlo. Nestačí to dávat takhle samozřejmě. A ztratil jsem jeden piston, což si nemůžu dovolit, protože pistony jsou drahé jak prase. Takhle to bude fungovat? Ne, nebude samozřejmě. A on odskočil, ne odskočil, na druhou stranu. Takhle musíme hopskat jako mamlas, paráda, hodil jsem až špatně. A začíná nám sněžit! Jáž vychu jaký to povedený díl! Dneska se neměl nic dělat. Tudíž, stačí dát... Takhle vedle toho? Nebo se musí dát až, až, až... Ne, tudíž toto nefunguje, tudíž se to musí dát o jeden blok výš. A tam už bychom museli, ale tam už chci běhat, to není fér. proto se mi to nelíbilo. Protože byste mi ukázali design, kdy tady doprostřed bychom dali stone sleby. Ale tak co, zatím tady se nám k tomu, k tomu, bude hodit, takže proč by ne. Tady to můžeme výjimečně udělat, ale tomu jsem se chtěl předtím vyhnout a proto jsem došel k takovým šíleným komplikacím, jinak stačí dát. Je takhle na to. Teda aspoň myslím. Tady to mám krásný blok. Proč tady není redstone? No. Hm, nevím, jestli to slyšíte, ale... Co tady někdo ze mě dělá srandu, nebo tady mám někde nějaký redstone ještě a teď se mi to kouše, ideální. A někdo mi tady kope. A vypustili mi ovce! To není fér. Pane bože, co to je? A! Ah, malá pauza. Tak jsem zpátky a běhá mi tady neviditelný only query. Já mu napíšu víš, že eh, počkat. Z tebe jdou.. částečky, viď? <laughs> Chytrák je to. Tak jo, budeme pokračovat nadále. Protože on mi tady s tím bláznil a já jsem si dělal, co to se kraje. Tak proto on mi to. Vím to, ale. Takže to je dokonce Inga. Tak to jsme ale naštvala holka. Tak počkat, tady si to schováme. Eh? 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 Tak ale šutám s tebou. Hm? Počkej, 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 počkej. Tak. Přímo rodiny. Jsem se spokojený. uspokojený. Teď sem tedy dáme. Tady dáme. Takhle sleby. Nevím, proč mě má, proč má Inga tendenci mě sledovat. Z neviditelnosti. Ale co je to její věc? Pokud má holka nějaké takovéhle zvláštní potřeby, <laughs> že by tady blikal meč, paráda. Hlavně nenápadně zlato. Tak já si vezmu... Musí glowstone. Abych si ho tady dal. Ale no tak. <laughs> už já si musí být jasné, že oni vím, jinak by dělala takové krávy. Já se vezmu asi spíš redstone lampy. Aha, jakože jich máme hodně. No, ideální, tak já se vezmu všechny. Ne, jednu se tady nechám. Čtyři by mě stejně měly stačit na osvětlení nějaké. Tak aspoň mi to zavřít zlato. Abych mohl praštit občas. Eh. Aspoň, že zavírá za sebou. Tak, a, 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 <laughs> to je hluzní, když je někdo nevítelný. Tamhle běží a tamhle odbíhá. V každém případě, co jsem chtěl já? Chtěl jsem to tady osvětlit. Ahoj, svítící meč. Nechytám! Nechytám. tam. Nech tam. N -n -n. Že ty tam půjdeš taky. Potvora jedna. Ty bych tě mohl praštit. Nech moji ovečku. Tak. Sníme po Lamboru. Lamboru. A teda, dneska mě lidi zlobili a Ježíš dneska nic nestihl. Mě by zajímalo, co je tohle za zvuky. Oni tady jsou minimálně do dokonce, to by byla ještě větší zranda. No v každém případě já na to dneska už musím kašlat, protože bych dneska nestihl to video nahrát a doufám, že tam bude ještě dneska. Tudíž já se s vámi pro dnešek loučím, jsou tady dva, je to dobré. Já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se krásně a... Tady je se mnou můj kamarád Létající Luk a Létající Mečík. Já se s vámi pro dnešek loučím, doufám, že jste se alespoň trochu bavili, i když jsme dneska udělali velké kulové. Veliký úspěch. Mějte se krásně, adios.